čísla, to už bude stačit. Ty dva gody, teď to ještě nejprve. Ježiš, to je hodně. To je dobrý, já jsem. To je taková kačička. To je ochutná. To je ty dva gody, takové jízdoky. Ne, ne, třeba svojí zapůjí skřeba. To leží na tobě. Je těžký ta ruka. To je fakt jako jogurt. Já to udělám taky. Nejde tak dobře. To je docela pepřímný, protože jsem mu to na jogurt. Já tak si připadám počasí nestálý.